Jde si pusu, já vás vyfotím. Takovouhle. Žádný jazyk, to není moc zvláštní. Pojď jazyky. Dělej, jde si pusu jazykem. Já čumí. Tak se koukej. Já se koukám. Koní. Ty čumíš na něj, to je. Tak pojď, já koukám na tebe. Pořádnou jazykem a... Pořádnou jazykem. Trošku masírovat prsa při tomu. Sefa. Tak mi to pusu tím jazykem. To on to nahrá. Jo, nahrává. No přece musíte mít nějaký dokument, ne? To budete pouštět dětem. Hele, a to se domů, jo? To nic, protože chodíš moc brzo domů.